Jmenuji se Anna Sofie Horvátová, je mi 15 let a tenhle rok nastupuji do prvního ročníku na obor předškolní a mimoškolní pedagogika. Tento obor jsem si vybrala, jelikož práce s dětmi by mě bavila a naplňovala. Od 3 let se věnuji baletu a ve volném čase ráda posiluju. Chci být úspěšná v životě a dosáhnout vysokého vzdělání. Za dobu své existence pomohl stipendijní program organizace Romea stovkám studentů. Přispějte a staňte se tak těmi, kteří budou romským studentům pomáhat v cestě za jejich sny.